Čaude, tady Matěj a Martin, tentokrát bez sestra a z důvodu toho, že vyhlašujeme výherce soutěže. A prvním výhercem jsem stává Sokol 407. Teď se podíváme na jeho YouTube kanál. Takže má nás odbroch? Počkej, nenašel jsem ho ještě. Zobrazit. Sokol, tyjo, to se bude hodně dlouho. On tam asi žádné videa nemá, takže se pozří do toho videjka, do našeho a najdi ho tam. Hele, jo, už jsem asi našel. Sokol SK, aha, to není on. 407. Ale... Tohle nemůžu najít, ale. Víš to video naše? Tak tam klikni na Toxicraft soutěž a tam ho najdi. Sokol, ty vole, tady fakt není. Že dobré jde jednou a naposledy. Nemá v komentách nič? Veď bože, daj Toxicraft Studio, počkej, já se pozrám. No tak počkej, tak, ale tak dobře, takže prvním výherce se stává Rytmas 24, to ten nás má, ten nás odbírá. A i Sokol, jenže pozrám se. Napsal koment. Počkej, jdem na YouTube a pozrám se, či Sokol, ne? Tam jdeš na dlouho, ale. Počkej. Sokol 407, počkej, podívám se. Takže, přinasil. Jo, odbírej na, gratuluju, Rytmas a Sokol 407. A doufám, ty co nevyhráli, je mi líto, ale ještě bude další soutěž, takže se mějte a čau.